den, vítám vás o pořadu o cestování. Není to o ledajakým cestování. Do pořadu zvu lidi, kteří nechcou ležet někde na lehátku, ale chcou poznat destinace a krajiny až na dřeň. A dnešním hostem je Jakub Cejpek. Pokud si pamatuju dobře, tak naposledy jsi byl v Nepálu. Ahoj. Ahoj Radku. A pamatuješ si to dobře? V Nepálu jsme byli teď v listopadu a v říjnu minulého roku. A to byla taky ta poslední výprava. No, když samozřejmě padne Nepál z loňského roku, tak všichni si ho spojí se zemětřesením. Jaký tam jsou vidět teď následky, tady, co se týká tohohle? Tak mě osobně ty následky nepřišly nějak dramatický. Samozřejmě ty památky v Kathmandu jsou poničený do jisté míry, ale jak je člověk zvyklý z těch zemí třetího světa, tak pořád je něco spadlýho, tak mi to nepřišlo tak dramatický. No a pak v těch horách tam to člověk nepozná, protože tam ta infrastruktura a ty stavení jsou tak jednoduchý, že tam to zemětřesení vůbec nenechalo žádné následky. Takže závaly, které jsou tam vlastně běžný, že jo, za každodenního života, tak se jenom zvýšily, ale oni to zase přelezli. A jistě navíc, my jak jsme byli v oblasti Kančenčengy úplně na východě Nepálu, tak tam to zemětřesení ani nějak nezasáhlo nebo ne nějak výrazně. A jak jsi říkal, ty každoroční sesuvy a zničení těch malých stezek, to není nic neobvyklého. To je naprosto stejné. Já jsem v téhle oblasti byl dvakrát a musím teda říct, že v době, kdy jsme tam byli podruhý, tak tam bylo vůči cizincům cítit teda strašný napětí. Ono to bylo v té době, kdy tam maoisti vyhlásili tu největší válku. Jak tam vypadá v téhle době? Tak nic takového jsem nepocítil rozhodně. Místní buď k turistům přistupují se zvědavostí, a nebo je berou jako klienty nebo zákazníky, pokud to tak chtějí říct, na té hlavní trekové trase, tam už jsou na ně přichystaní a těší se, že budou z toho mít nějaký užitek, ale jinak v těch odlehlejších místech tam turisti jsou spíše atrakcí pro místní. Takže poznali jste ten Nepál, spánek u místních lidí a podobně? No, tak to bylo jeden z důvodů, nebo snad i hlavní důvod, proč jsme se vydali právě sem, že ta oblast nemá takové to renomé těch treků kolem Everestu a Annapuren, kde už opravdu na ty turisty čeká komfort se vším všudy. Takže ačkoliv u té Kančenčengy na té hlavní trase už ty služby jsou, už tam člověk potká ty trekové skupiny, tak stačí odbočit do vedlejšího údolí a je to ten syrový Nepál s tou správnou atmosférou. Překvapilo tě něco, protože cestuješ a víš, že byla i několikrát v Jižní Americe a v jiných zemích, jako Nepál hodnotíš po téhle stránce jak? Nepál, tak člověk si vždycky z toho bere to dobrý, takže hodnotím ho určitě pozitivně. Není to možná tak, jako to mají mnozí, že se Nepál stane jejich srdcovou záležitostí a vrací se tam 10x. Dokola. Já vždycky rád poznám nějaké nové místo a najdu si tam to pěkné, takže Nepál určitě na mě zapůsobil krásně, co se těch lidí v horách týče a té krajiny. Trošku negativně na mě zapůsobily byrokratické nástrahy, které člověk musí tak nějak zvládnout předtím. A pak samozřejmě i to, jaká byla aktuální situace, co se týká zemětřesení a blokády hranic, která hodně komplikovala život, především těm běžným lidem, nám ani tolik ne, naštěstí. Je pravda, že já, když jsem vzal jednou svoji dceru v jejich 23 letech do Nepálu, tak když viděla ty úžasný chudý děti tam usmrkaný, že jo, tak s tím soplem vždycky, jak dvouletý dítě se stará o půlroční dítě a běhají tam bosí, ale neustále šťastný a vysmátý, tak Andrejka tehdy řekla, Ježíš Maria, proč jste nás sem neposlali na převýchovu? Jako to, je to tak, no, ty děti tam jsou ráno v mrazu -5, mají misku suchý rejže, člověk pomalu v peřových rukavicích a oni tam pobíhají a usmívají se. A to je takový, je to pěkný pohled, no, to je proč tam člověk jezdí. Je pravda, že po téhle stránce, jako po stránce těch úsměvů, je to jedna, bych řekl, z nejšťastnějších zemí, jakou jsem kdy poznal. To je pravda, jak jsi zmiňoval třeba tu Jižní Ameriku, tak tam jsou všichni nějaký zamračený, trošku bych řekl. A tady ten Nepál, to jsou úsměvy a v těch horách jsou to upřímné úsměvy, což je o to hezčí. Zkoušeli jste tam mají nějaký horolezectví, to nedopadlo, co vím. je to tak, mě jsme vyhlídlo jednou 6000, která se jmenuje Bogta Peak, je to hodně blízko Kančenčengy.
a kvůli ní jsme zažili právě řadu těch byrokratických problémů a i organizačních, protože jsme museli táhnout celou fůru věcí dalších leteckých. No ale to bylo právě ten okamžik, kdy ty hory nám ukázaly takovou tu odvrácenou tvář a díky kamenné lavině, která se nám začala sypat při výstupu do sedla, tak jsme nemohli pokračovat ve výstupu, respektive nechtěli jsme, pokud jsme toužili zůstat naživu. No je pravda, že někdy není špatný držet se hesla lepší živej posera než mrtvý hrdina, to je taky. Stejně tak chápu ty byrokratické problémy, protože nám vlastně, když jsme šli dělat jednou prvou výstup do oblasti Manaslu, tak jsme čekali na povolení týden v Katmandu, jo. To bylo něco strašného. Je to tak, oni teď měnili ze dne na den pravidla, trekový kopce se stávaly expedičníma najednou, to, co mělo v kompetenci NMA, tak najednou má ministerstvo turismu a ty tam člověk přijde do budovy plný úředníků, který horám nerozumí zcela vůbec a akorát vymýšlí, kdo si přihraje jaký peníz kam, tak to jsou takový ty nepříjemný chvilky. Předpokládám, že tady na takovouhle výpravu, na takovouhle expedici funkce styčného důstojníka, jako je na velký expedice na 8000, není požadovaná. Naštěstí ne, ale jak říkám, ty pravidla se měnily, tak jsme tím museli tak nějak bruslit. Měli jsme se u průvodce, měli jsme nosiče, ale nechtěli jsme, aby nás tam vodili za ručičku, takže jsme si zařídili jenom to, co bylo opravdu nutné. I výstup na ten kopec byl po téhle stránce taky komplikovaný, protože nám chtěli vnutit nějakého průvodce. Přitom je to výstup na 3 dny, když je člověk aklimatizovaný a všechno jde dobře. Takže to je to, co nás dost rozladilo, že Nepál na jednu stranu říká, turisti, pojďte k nám, potřebujeme, nejvíc nám pomůžete, když přijedete, a pak takhle hází klacky pod nohy, no. Tak to nás dost rozladilo. Je zajímavé, že vlastně Nepál si tady drtivá většina lidí spojuje s buddhismem, že jo? Mm-hmm. Ono je to tím, že v těch horách, ale přitom už když to bylo království, tak to bylo hinduistické království a myslím, že těch buddhistů je tam jenom asi 5% oproti. Je to tak, ale samozřejmě, když se člověk pohybuje v horách, tak narazí právě na ten buddhismus, protože tím, že když budu mluvit o té oblasti Kanchenjungy, tak ta hraničí s Tibetem, ale i ten hinduismus je tam znát. Když člověk prochází tím trekem, tak na začátku prochází vesnicema, které jsou hinduistické. Mm-hmm. I jsme tam měli možnost zažít obřad náboženský hinduistický a naopak na závěr toho treku jsme ve vesnici Olanchungola byli svědky buddhistického festivalu 4denního a to bylo opravdu nádherný kulturní zážitek, který tam člověk nečeká. Ve vesnici, kam se musí jít 3 dny pěšky od nejbližší silnice, najednou všechno ožije a člověk tam cítí tu tradici, ne nějakou show pro turisty, ale opravdu to, čím ty lidi žijou tam. Je pěkný to zažít, tak, jak to opravdu vypadá v těch reálných podmínkách, to praktikování toho náboženství. A mě osobně ten buddhismus, byť nejsem nějaký zarytý příznivec, tak je mi hodně sympatický. A i ty jejich zvyky jsou moc pěkný, takže když tam člověk opravdu v těch horách ve výšce víc než 3000 metrů a je tam ten monastýr a před ním probíhají ty náboženské obřady a výjevy, tak je to velký zážitek. Ty jsi tam byl teda vlastně teď na podzim, co se týče přístupu Nepálu, vízová politika, nebo tam se nic nezměnilo, doufám, nebo poradil bys něco lidem? Vízová politika, tam se nic nezměnilo, to je dost jednoduchý, na letišti si koupíš vízum podle toho, jak dlouho tam chceš strávit. Pak samozřejmě otázka těch permitů do těch národních parků, do těch oblastí, to samozřejmě záleží, kam míříš, ale i to lze docela rozumně vyřídit, pokud se chystáš nějaký vyšší kopec, tak už to zařizování je složitější a samozřejmě vyžaduje to především víc financí, ale jinak tam v tomhle ohledu žádný nástrahy nejsou. Akorát fakt je pravda, kdyby tam někdo jel, jedna rada, dát si pozor, kdy jsou svátky, protože Nepálu, když je svátek, tak se nepracuje a když je svátek dlouhej, tak je třeba opravdu i týden a opravdu ten týden nikdo žádný povolení nedá. No ono se často nepracuje, ani když není svátek, ale v ten svátek to platí dvojnásob. A je pravda, že je potřeba dát si čas na vyřizování, protože na to, co jsme zvyklí tady od nás, že všechno se vyřídí v rámci nějakých lhůt daných, tak tam neplatí zdaleka.
nějaký další cíle máš v oblasti jaký? O čem toužíš teď? Nějak o návratu do té střední Asie nebo do této oblasti úplně nepřemýšlím. Spíš bych se rád vrátil na Nový Zéland, kde už jsem jednou byl a strávil jsem tam 9 měsíců, tak na přelomu roku bych se tam rád vrátil a zkusil vylézt nějaký z těch 3000 vršků, který si jsou nad mořskou výškou zdaleka nedosahujou těch světoznámých hor, ale po stránce těch obtíží je to, řekl bych, srovnatelný, že člověku se podařilo třeba vylézt na nějaký 6000, ale přijde mi, že ty 3000 Zélandu jsou často složitější. Na Zélandu vlastně vyrostl Edmund Hillary, že jo, který proslavil Nepál a Himaláje, takže byl z jeho rodišti tam, nebo chystáš se do těchto míst? No, spíš bych rád si opáknul ty výstupy, který on podnikl. Je tam řada hor, na který on vystoupil poprvé nebo nějakým unikátním způsobem, tak třeba tyhle výstupy zopakovat. Jsou to nízké hory, tak tam jde v tomhle případě o zasněžený kopce a mixový lezení, že? Přesně tak. Ty vrcholy, ačkoliv nedosahují ani 4000, tak jsou obtížnější než mnohý 4000. Já osobně jsem tam zapytlil nejvíc kopců, co jsem kdy v horách se mi nepodařilo vylíst, protože tam, tím jak je to mladý pohoří, tak se ohromně mění pořád, takže pohyby ledovců, tam se pohybují 10x rychleji z ledovce, než kdykoliv jinde na světě. Ta hornina je nestabilní, takže jsou tam sesuvy, jsou tam nebezpečné morény, najednou tam někde zasněží něco, není to průstupný a hlavně je to pořád ta pravá divočina, nejsou to stezky pro turisty, jako známe z Alp nebo z toho Nepálu, ale člověk je tam opravdu sám proti těm horám, tak je to takový dobrodružství docela solidní. Pokud by někdo se chtěl podívat na tvoje cesty blíž, máš nějaký publikace nebo webové stránky, kde se dá tady tohleto vidět? Tak kromě toho, že pravidelně publikuju v časopisech, tak mám i svůj web. Ta adresa je jednoduchá, cejpek.com, a tam píšu nejen o těchto velkých výpravách, ale i o pravidelných výpadech do Alp, zalezením, zaližováním, takže kdo by chtěl načerpat nějakou inspiraci, tak může zavítat a třeba získat nějakou motivaci, kam vyrazit. No, tak díky. Já taky díky.